Niko, aby jsme sestřili tady ten program, tak prostě máme nějaké solové věci. No a v té první bude zpívat nejmladší z rodu a to vlastně musím se vstřelit. A zkoušet. Nejmladší z rodu Beneš, takový muzikantský rok, zamyslící. A Šimon Beneš vám to zpíval dvě skladbičky Antonína Dvořáka. Moje stará matka, tak v mnohém srdci na tvoje srdce. Taková to bude všetnější to vyšší, ale vysvětká.